za ty snídky. Ale já to mám, já ho mám. Máme to obrázku. Nemáme to obrázku. Ale to je vykulený zákon, to vysí na špičce. To nevadí, nechte to tam. Pokud to spadne do konce parku, jak se to počítá. Ale ty by pak nejsi to pořádku, když jsem jenom pasují. Už je voda.